Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Krásný, příjemný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Svítek na Svobodném vysílači, máme kousek po 19. hodině, jsme rádi, že jste se připojili k našim pořadům a doufáme, že vám budeme dělat dobrou společnost až do konce. Exekutorská mafie vrostla do státní správy také díky nemravným judikátům ústavního soudu. Právě tyto judikáty posvětily výše odměn exekutorů, zvláště za bagatelní pohledávky, které nemají v civilizovaném světě obdoby. Moc exekutorů se rovněž posílila pro dlužníky likvidační novelizací přísudkové vyhlášky z pera exministra spravedlnosti Pavla Němce z roku 2006. Následně se tohoto vymahačského biznisu chopili advokátní kanceláře některých politiků a poslanců, například ministrů spravedlnosti a dalších prominentních právníků. Tito politici, právníci a advokátní kanceláře rázem získali exkluzivitu na vymáhání lukrativních dluhů od VZP, dopravních podniků a dalších veřejných a spřátelených institucí. Všechny vymahačské advokátní kanceláře údajně úzce spolupracují s některými exekutory a zájemně se v tomto 100milionovém biznisu zaštiťují. Kruh se uzavírá. V nouzovém stavu se odhazují masky, protože je třeba pracovat rychle. Je tak v krátkém čase patrné, jací politici strany a hnutí lobují za běžného občana a jaké za velké korporace nebo exekutory. A právě o tom a nejen o tom si budu povídat dnes na Svobodném vysílači s Denisou Rohanovou, předsedkyní České asociace povinných. Já jsem chtěl říct i zakladatelkou, vy jste i zakladatelka, Deniso, nebo jenom předsedkyně? Nejsem, já jsem jenom prezidentka. Zakládali to mý kolegové. Ještě rok předtím nebo půl roku předtím, než jsem vůbec do asociace přišla já. Takže abychom vám nepřisuzovali něco více, než ano, máte původně na svědomí. Prezidentská České asociace povinných. Tak, vítejte ještě jednou, hezký večer. Hezký večer. Když začal nouzový stav, všem nám bylo jasné, že lidé budou ztrácet zaměstnání nebo dostanou neplacenou dovolenou, budou výpadky v příjmech, nebudou mít peníze a to se přirozeně dotkne splácení exekucí. Nejprve si prozraďme, protože ty údaje se celkem mění, kolik lidí u nás je reálně zadlužených. Nechci přímo na jednotky, ale tak zhruba na tisíce. Reálně zadlužených lidí u nás bude 50% dospělé populace. Co se týká exekučních řízení, tak jsme někde přes 800 tisíc občanů. Pozor, a to se bavíme pouze o exekučních řízeních, které vede exekutorská komora. Je potřeba si uvědomit, že další řízení vedou ještě orgány státní správy, finanční úřad, celní správa. Já se obávám, že ty čísla jsou v reálu naprosto nedohledatelné. A kdo tedy může reálně vést exekuci? Já jsem myslel, že právě to spadá do kompetence pouze exekutorů. Ne, v žádném případě. Finanční úřady se vedou vlastní exekuční řízení a celní správa je tady také proto, aby vymáhala pohledávky. Soudy mají stále soudní exekutory. A tam jsou data, která vlastně vůbec neexistují. O nich nevíme vůbec nic. A jaký je u nás zhruba počet nařízených exekucí? Protože jedna osoba, to je zcela běžné, má na sebe třeba 5 exekucí. Jaký je to tady počet? Jestli se nemýlím, tak se v současné době číslo pohybuje někde okolo 4,5 milionu. 4,5 milionu. Tak to vychází zhruba 6 exekucí na jednu osobu. Z různých grafů je totiž zřejmé, že se dluhy kumulují, střádají, nakupují u lidí, kteří se do exekucí už dostali a pouze jim už přibývá více souběžných exekucí. Je tohle častější případ, že lidé dnes mají více exekucí na osobu než těch, kteří mají na sebe pouze jednu exekuci? Samozřejmě je. Máme mnohem více lidí, kteří jsou ve vícečetných exekucích, než těch, kteří mají tu exekuci jednu jedinou. A podle průzkumu se nejedná o chronické neplatiče, řekněme, kteří by se platbám vyhýbali, ale o lidi, kteří se ve snaze umořit jeden dluh ještě více zadluží, nejčastěji u nebankovních institucí a nakonec nejsou schopní hradit vůbec nic. Není tohle právě živná půda pro šedou ekonomiku, do které tito lidé nuceně přecházejí? Jaké máte informace vy třeba? Samozřejmě z praxe víme, že tito lidé se v té šedé ekonomice pohybují. Ono na druhou stránku, já se těm lidem nedivím,
řešme to, udělejme něco pro to, aby ti lidé přešli do té normální ekonomické zóny, ať jsou prospěšní pro stát, ať můžou své dluhy platit. On je problém, když se podíváte na nezabavitelné částky. Ty jsou tak směšně malé, že ti lidé prostě oficiálně pracovat nepůjdou. Nezabavitelné částky, můžete to rozvést? Mohu. Máme nezabavitelnou částku, kterou vám exekutor musí ze mzdy a ze všech příjmů ponechat. Ta částka je řádově dneska 7 000 korun na osobu. Plus se navyšuje o další vyživované osoby. Pak záleží na mzdě, na tom, jestli máte přednostní nebo nepřednostní pohledávku. Protože zbytek mzdy se do určité částky rozdělí na třetiny. A buď z toho odchází na přednostní pohledávku 2/3, na nepřednostní 1/3 a zbývající je vypláceno dlužníkovi. Ale tito lidé, které máme dneska v ekonomické šedé zóně, ne v té, kde bychom je chtěli mít, jsou bohužel lidé, kteří ty příjmy mají poměrně nízké, takže jim skutečně z těch peněz nezbyde ani na to základní živobytí. Jestliže si vezmou, že někomu zbyde 11 000, 12 000 korun a to ještě někdy přehání, tak pak jsme v situaci, kdy ten člověk skutečně nezaplatí nájem ani v tom Mostě a nenají se. Jaký má důvod jít do normální práce? A jak to potom ti lidé řeší, pokud nemají peníze na to, aby si zaplatili, řekněme, standardní závazky, elementární základní závazky, jako jsou právě energie nebo nájem? Oni to řeší právě tou šedou ekonomikou, ale je nějaká možnost, jak to řešit třeba nějakým způsobem legálně, jak si postupně umořovat ty dluhy, splátkové kalendáře, nic takového neexistuje? Víte co, ono je strašně složité uzavřít splátkový kalendář s 5 exekutory, když to řeknu takto. Ti exekutoři ve většině případů nerespektují pořadí pohledávek, stejně nutí dlužníky, a co je pro mě úplně nepředstavitelná věc a asi ji nikdy nepochopím, je to, že oni nutí i lidi, kteří pracují a strhávají jim ze mzdy, tak je i přesto nutí, aby z těch nezabavitelných částek platili navíc. A to je skutečně obrovské procento případů, kdy k tomuhle tomu dochází. A proč pro každou pohledávku zvlášť na jednu osobu je vyčleněný jeden další exekutor? Proč není vlastně pro všechny ty pohledávky vyčleněný pouze jeden exekutor? To je právě jeden z těch návrhů, který míří do ústavně právního výboru. Víte, bude to tak? Já vám to řeknu jinak. Jestliže projde tak, jak je, tak to bude tak obrovský problém, že se to neumí nikdo představit. Ono ne nadarmo získal název Sněhulák. Ono je to skutečně o tom, že ty dluhy se nabalí na ty velké exekutorské úřady, protože je to koncipováno tak, že všechny exekuce přejdou k exekutorovi, který vedl exekuci první. Aha. A tím pádem nám tady zůstane pár velkých úřadů, malé zaniknou, bude obrovský monopol a už s tím nikdo nikdy nehne. Ano, princip jeden povinný, jeden exekutor je princip, který by měl být zaveden. Ale musí být zaveden tak, aby k tomu to nedošlo. No, k tomu se podrobně dostaneme. To bude velmi zajímavé, na to jsem sám zvědavý, co nám prozradíte nového. Nicméně stále se diskutuje o výši příslušenství pro exekutory a advokáty. Ty částky odměn mnohonásobně převyšují tu samotnou dlužnou částku v mnohých případech a všechno musí zaplatit ve finále ten dlužník. Jak je to dnes? Jaké jsou ty odměny exekutorů? Ono se o tom pořád hovoří, jak se. Tak odměna exekutora je dneska, což udělal ministr Pelikán, kdy jim ty odměny snížil, tak odměna exekutora se dneska pohybuje od 3,5 tisíce do 7865 korun. Ale nicméně ten exekutor má právo na dalších 15% z vymáhané částky. Ale to není z vymáhané částky jako takové, jako jistiny, ale z vymáhané částky včetně příslušenství. A tím, že ty příslušenství jsou v některých případech naprosto, ale naprosto za hranicí zákona, pak ty jejich odměny stoupají do závratných výšin. Příslušenství je pokuta, penále, úrok a i z tohoto exekutor bere 15%. Odvíjejí se ty odměny podle výše pohledávky, výše exekuce, ano. Nebo co exekuce, ano. To stejná maximální odměna? Odvíjejí se, protože u bagatelních pohledávek je to nějakých snad 3,5 tisíce korun. Já vám teď nechci lhát. A ještě je tam snížená odměna
ve chvíli, kdy ten dlužník zaplatí dobrovolně do 30 dnů. Ano, je to odstupňováno, ale těch 15% zůstává, ať je to částka 1 koruny, anebo 100 milionů. Takže ta výše odměny je nějak zákonem stanovená? Ano, ano. Liší se ty odměny třeba v jednotlivých krajích, nebo to na to nemá vliv? Ne, nemá to ne. Na to vliv, na to je zákonná vyhláška a ta platí úplně pro všechny, nebo respektive měla by platit úplně pro všechny. Měla by platit, to znamená, že neplatí. A tak kolikrát se setkáváme s tím, že přijde příkaz k úhradě nákladů exekuce a my zjistíme, že ta částka je naprosto přemrštěná a ve chvíli, kdy teda požádáme o vyúčtování přesné, tak přijde částka snížená, což nás teda velmi těší, ale spousta lidí tohle to neví a není schopna si ty náklady vůbec přepočítat, bohužel. To je zajímavé. Mimochodem, na začátku nouzového stavu bylo jasné, že bude stoupat předlužení obyvatel. Podle posledních statistik stoupla nezaměstnanost v České republice o 0,3% na tuším 3,3%, čili o 28,5 tisíce více. Stoupá podle vás rapidně předlužení obyvatel, nebo ty počáteční prognózy nejsou tak katastrofální, jak se nejprve zdály? Ono se toto projeví za 2-3 měsíce. Určitě se to neprojeví teď, protože v tuhletu chvíli ti lidé ještě třeba jsou schopni hradit a my to nezjistíme. Ani nezjistíme, že nehradí, dokud nedojde na to, že se nám dostanou do statistických čísel nařízených exekučních řízení. Když člověk ztratí práci, potřebuje někde bydlet, tak mu často nezbývá nic jiného, než si půjčit. Ovšem s prvním dluhem se ještě více omezí příjem takové osoby a roztočí se ta dluhová spirála, jak jsme o ní mluvili. Dostáváte zprávy, že tohle začíná být problémem, že spousta lidí takovýmto způsobem padá do exekuce teď v nouzovém stavu? Teď v nouzovém stavu nám nepadá do exekuce nikdo, protože soudy jedou tak na 20%, takže se nenařizuje. Myslím si, že ani věřitelé zatím v tuhletu chvíli neřeší podávání exekučních návrhů, že mají asi sami dost problémů se sebou. Říkám, tohle to se nám, skutečně se nám ty čísla ukážou, podle mého názoru, za cca 6 až 8 měsíců. Jaké jsou nejčastější způsoby, kdy se člověk dostane do exekuce během koronavirové krize? Tím, že přijde o práce. Tím, že přijde o práce. Ale vy jste říkali, že vlastně do žádných exekucí nikdo nepřichází. To znamená, že člověk tu částku dluží, ale není na něj nařízená exekuce, výkon exekuce. Samozřejmě, protože všechno tohle to nějaký čas trvá, než je nařízen výkon. Samozřejmě nejdříve musí proběhnout soud, který určí výši té pohledávky a až na základě rozhodnutí soudu může být exekuce nařízena. A proto se bavíme o řádech měsíců. Když člověk přestane platit svoje závazky, jako je třeba nájem, jak jinak může třeba postupovat pronajímatel, jaké má nástroje k tomu donutit nájemce buď začít platit nájem, ten samozřejmě nájem nemá. Může se i tak člověk dostat do exekuce díky pronajímateli, když nemá na splácení bytu a nechce se vystěhovat? Samozřejmě může. To je klasická pohledávka. Tohle to je úplně klasická pohledávka, jako kdyby dlužil za cokoliv jiného. Stejně jako kdyby dlužil za půjčku. Není rozdíl mezi nájmem a jakýmkoliv jiným dluhem. To je mi jasné, já jsem špatně vyjádřil možná otázku, spíš jsem se chtěl zeptat, jestli se tohle děje právě teď během pandemie. Děje se to, protože ti lidé skutečně na ty nájmy v tuhle tu chvíli tím, že mají výpadky příjmů, tak se stává, že na to nájemné nemají. A je jenom otázkou toho, jak jsou schopni komunikovat se svým pronajímatelem o tom, že jim buď na nějakou dobu nájem odloží, anebo ho zaplatí alespoň částečně. Co třeba energie předtím, než tedy dojde k fyzickému vypnutí elektřiny nebo vody, což jsou samozřejmě ty nejkrajnější případy, možná v našem regionu, i když třeba naopak v severních Čechách jsou to případy velmi celkem běžné, ale předtím naroste nějaký dluh, dochází k tomu teď častěji v době pandemie také během koronaviru, máte takové informace stejně jako u nájemného? Ne, v tuto chvíli je to o tom, že většina poskytovatelů energií umožňuje například odklad splácení. Ale to nic neřeší. Oni to odloží teď na měsíc, dva, tři. Stejně to musí zaplatit ti lidé. Stejně narůstá. Takže se tím vlastně nikdo nepomůže, akorát v podstatě mu oddálí problém. Oddálí problém, ano, tak, přesně tak.
posunou ho. Jde pouze o oddálení problému. Takže myslíte, že ty problémy nastanou velmi skokově třeba za několik měsíců, že stejně ti lidé budou muset čelit této situaci? Přesně tak, přesně tak. A to je potřeba si uvědomit, že my teď můžeme říkat, nenarůstá nám nic, ta čísla jsou v pořádku, ale skutečně se to všechno projeví až za x měsíců. Tak to bude celkem rozmarné léto. Já bych řekla, že rozmarné Vánoce. Možná rozmarné Vánoce, nebude na dárky. Tak. Tak. Možná si lidé budou o to více půjčovat, což bude ještě horší. Ne, ale... ne. Já myslím, že už lidi dostali rozum a na dárky a dovolený si nepůjčují. No, právě podle České bankovní asociace minulé Vánoce bylo snad 7 až 10% lidí, nevím teď přesně, jaké to procento bylo, minimálně 7, maximálně 10, kdy si lidé právě na dárky půjčovali, jo, což mě samotného překvapilo. Bylo to mladší generace od 20 do tuším 35 let, starší generace 50 a více, tak si půjčovala jen velmi výjimečně. Víte, já si myslím, že tam nešlo asi v tuhle tu chvíli o dárky jako takové. Spousta těch lidí si na ty Vánoce pořizuje věci, elektroniku, ale domácí spotřebiče. U těch mladých to zřejmě budou drahé mobilní telefony, ale nemyslím si, že by to byly vyloženě dárky. Jaký máte pocit, že se politické strany dokázaly vypořádat s těmi nejpalčivějšími problémy lidí a ochránit obyvatele před dluhovou spirálou díky exekucím během pandemie COVID-19? Daří se jim to? Já bych strašně, ale strašně chtěla poděkovat asi v tuhle tu chvíli sociální demokracii. Protože... To jste zaskočila tady celkem. Ano, ano, no ono zaskočila. On to totiž dneska nikdo nevidí, ale když se podíváte na první prohlášení, které vůbec kdo vydal v době pandemie k exekucím, tak to byl ministr vnitra a předseda sociální demokracie Jan Hamáček. On byl první, kdo vyzval exekutory a první, kdo vyzval banky, aby v době této krize nějakým způsobem postupovali tak, aby se to těch lidí co nejméně dotklo. On byl první, kdo vyzval exekutorskou komoru, my jsme ho o to tedy žádali, přiznávám, aby exekutorská komora v době této pandemie neprováděla mobiliární exekuce. To, že to pak s odpuštěním vyžrala celá vláda, je věc druhá. Tak sociální demokracie je členem koalice. Ano, ale ono toto ano umělo pěkně prodat. Takže myslíte, že zase k přivlastnění došlo standardně marketingově hnutím ano? Ano, ano, jasně. Klasika. Já jsem všechny vyzval a teď oni jako to udělali, tak si to připíšeme jako zásluhu. Tak. Nějaká prohlášení to přece jenom nic nestojí, něco jako opravdu reálné zákony, novely, návrhy, které potom vejdou v praxi a vejdou v platnost. Ale tak ty máme, řídit. Ty máme. Vlastně. Ty máme, ale už ne z pera sociální demokracie, nebo ano? Jsou to vládní návrhy. Byly to vládní návrhy, je to o tom, že bylo schváleno a tohle to si myslím, že v tom hodně zabavovala Kateřina Valachová. Bylo schváleno to, že nemovitost se nesmí dražit do částky 100 tisíc a to už nám v tom zákoně zůstane. Ano, takže to se bylo tam... do 30 tisíc, ano, mám takový dojem. Ano, přesně tak. Takže se nám tam zvýšila ta hranice. Bylo jasně dáno, což si myslím, že je dobré a to teda musím připsat ministerstvu spravedlnosti, je zmeškání lhůt. To znamená, že když se po dobu pandemie nestihnete proti čemukoliv odvolat a má to objektivní důvod, kdy jsme v nouzovém stavu, tak soudy musí tyto lhůty prominout a musí tomu člověku dát možnost se odvolat ve chvíli, kdy je to možné. Protože za jiné situace řeknu, vysvětlím na praktickém příkladu. Vy podáte žádost o zastavení exekuce z důvodu neplatné rozhodčí doložky. Okresní soud, který to dostane jako první, řekne, my o tom nebudeme rozhodovat z nějakého důvodu, bla, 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 my si myslíme, že je v pořádku. Vy jste přesvědčen o tom, že jejich rozhodnutí je v rozporu s judikaturou, se vším možným, se zákonem, a chcete podat odvolání proti tomu, ke krajskému soudu. A když ho nepodáte do 15 dní, tak máte smůlu a už ho nepodáte. A tímto se ta 15-denní lhůta vlastně zrušila. Vy samozřejmě sledujete ty návrhy teď ve zrychleném řízení v rámci zasedání sněmovny v nouzovém stavu. Jaké návrhy a koho
měli skutečně snahu aktuální situaci řešit a nebrnkat jenom na lacinou strunu populismu s lacinými frázemi o exekucích, ale skutečně snahu se současnou situací vypořádat. Proběhly vůbec nějaké takové návrhy? Úplně skvělý byl návrh z pera ministryně spravedlnosti, který se týkal zastavování marných exekucí. To si myslím, že je věc, která měla být v nouzovém stavu schválena. A my bychom se zbavili obrovského množství exekucí, které jsou stejně nevymahatelné. Jenom zatěžují systém. A myslím si, že to by i těm lidem do budoucna pomohlo, protože pokud by zmizely exekuce, které se nevymohly po dobu 3, 5 let, 3, 5, 6, tak bychom nebyli v situaci, do které padneme za těch 6, 7, 8 měsíců, že ti lidé těch exekucí nebudou mít 5, ale budou jich mít 12. K těmto marným exekucím se dostaneme po písničce stejně tak jako k dalším kapitolám a aspektům v rámci exekucí. Denisa Rohanová, prezidentka České asociace povinných, je hostem na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce pokračujeme dál. Příjemný večer. Denisa Rohanová, prezidentka České asociace povinných, je naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, po písničce jsme tu zpátky. Na co přesně se stahovali, o čem pojednávali ty návrhy jednotlivé poslanecké, jak by mohli zadluženým lidem v exekuci pomoci? Byste mohla vypíchnout nějaké nejdůležitější návrhy, které vás třeba upoutaly? Nejdůležitější návrh byl skutečně podle mého názoru návrh ministryně spravedlnosti. Ten návrh měl hlavu patu, já jsem k němu měla trošičku výhrady, přiznávám, pouze v tom, že byl postaven tak, že mohl věřitel zaplatit zálohu i v případě marné exekuce a tu exekuci tím znovu obnovit. To bylo jediné, s čím jsem já měla skutečně v tom problém. Já tu mám třeba dalších pár návrhů, které vláda v nouzovém stavu prosadila během dubna. Do 30. června třeba budou pozastaveny až na výjimky exekuce movitých věcí i nemovitostí. To se netýká dluhů na výživném, dluhů vzniklých za újmy na zdraví a z úmyslných trestných činů. Řeší takové pozdržení vůbec něco, řekněme, do budoucna? Víte, řeší, když ne nic, tak tu zdravotní stránku. Řeší to, že se vám po bytě neprobíhají vykonavatelé exekutorů, u kterých nevíte, kde ten den byli. Tohle to řeší pouze, jen a pouze skutečně ochranu těch lidí po tuhle tu dobu. Všichni víme, že nastane další věc. A to je to, že až tohle to skončí, tak od 1.7. začne něco úplně strašného, protože se obávám, že ty exekutoři si budou chtít urvat všechno to, o co přišli. O co přišli, co bylo pozdržené v podstatě? Ano, přesně tak. To znamená 3 měsíce, oni vlastně nedělali vůbec nic, nebo možná 4 měsíce od 12. března. Takže myslíte, že 1. července se vyřítí všichni vykonavatelé exekutorů a začne peklo? Obávám se toho. Tak to uděláme potom další pořad, jsem sám celkem zvědavý, jak to bude probíhat. Další třeba změna je taková, kdy aby mohla být nařízena dražba nemovitosti, to jsme vlastně měli, musel doposud povinný dlužit 30 tisíc korun, tato jistina se nyní navýšila na 100 tisíc korun. Jedná se o pouze nouzový stav. Nejedná. Pozor, toto platí i do budoucna. Omyl. Toto není část legislativy, která by skončila s 30.6., tak jako opatření týkající se mobiliárních exekucí. Toto je věc, která zůstává v platnosti. A to jsem vůbec nevěděl, to je docela takové hodně drastické, vůbec mnozí si myslím, že o tom nevěděli, že do 30 tisíc, pokud dlužili třeba někomu 30 tisíc, tak už byl oprávněný k tomu dražit naší nemovitost, to znamená náš dům. Ano. Kvůli 30 tisícům? Ano. Ty dražby exekucí, to je asi taky docela velké široké téma, kterému bychom se třeba někdy v budoucnu mohli věnovat. Další výraznou změnou je možnost oddlužení živnostníků bez souhlasu věřitelů, kteří doposud mohli, ale také nemuseli souhlasit. Co to znamená? Pokud živnostník někomu dluží nějakou pohledávku, částku, sumu, tak ji nově nemusí splácet? Víte, ono to není tak jednoduché, jo? Jestliže máte příjem a je vám strháváno z příjmu, tak je vám strháváno nadále. A co znamená tento návrh vlastně? Jakou změnu přináší? Já se obávám, že skoro žádnou. A tohle je docela zajímavé. U oddlužení schválených do 1. června 2019 se nově ruší podmínka úhrady alespoň 30%. To je super. To je super věc. To si myslím, že jako tohleto je věc, která se povedla.
protože ti lidé měli nerovné podmínky už vzhledem k novele insolvenčního zákona, která nám zavedla to, že nemusí být hranice 30%. A myslím si, že pokud někomu vypadl příjem na dobu koronavirové krize, a nebo se mu snížil třeba z důvodu ošetřovného, protože má děti a je v tom insolvenčním řízení, tak si myslím, že tohle to je návrh, který byl naprosto, ale naprosto úžasný. U dřívějších odlužení bylo jasně dáno, že musíte splnit podmínku 30% zaplacení dluhu. Teď, když vám vypadne příjem na 4-5 měsíců a dostal byste se do situace, že tím zaplatíte pouze třeba 22% z celkové částky, ne 30, tak by soud mohl říct, že jste nesplnil podmínku odlužení. Tím, že tam došlo k této novele, tak i při zaplacení 22%, čísla si vymýšlím, soud řekne nebo může říct, že podmínka byla splněna. Další otázka. Jaké strany nebo hnutí podle vás dělali všechno pro to, aby lidem situaci neusnadnili, když to tak mohlo v první chvíli vypadat, ale po analýze návrhu šlo o lobby v první řadě České exekutorské komory. Opět, jaké návrhy a jakých politických stran byly takové nějaké? Ten návrh byl návrh, který díky bohu pan Patrik Nacher stáhnul. Patrik Nacher předkládal návrh, aby byly zastavovány exekuce bagatelní do výše 1500 korun, které nebyly vymoženy za poslední 3 roky. S tím, že exekutorům za to zaplatí stát a věřitel, 1000 korun stát zaplatí exekutorům a 500 korun dá věřiteli z té jeho pohledávky bagatelní do 1500 korun. Když se na to podíváme, tak je to návrh, který dlužníkům nepomůže, kastuje je na ty s malými dluhy a velkými dluhy, ale co je mnohem podstatnější, co zatím vidím já, je ta lobby v tom, že velké exekutorské úřady mají právě smlouvy s dopravními podniky anebo skrytě, jak všichni víme, vlastní společnosti, které tyto pohledávky skoupily a sídlí v daňových rájích. A exekutoři by tím pádem získali od státu částku někde okolo 1 miliardy a zároveň by dostali ještě část toho svého dluhu. Ono právě tento návrh vypadá velmi atraktivně, velmi líbivě. Lidé, kteří dluží skutečně bagatelní malé částky do 1500, tak se jim dluh odpustí, nemusí platit. Takže podle vás exekutorské úřady by skoupily všechny ty pohledávky s jistinou do 1500 korun a stát by věřitelům i exekutorům vyplatil paušální náhrady. Oni je dávno skoupili. Takže už by tam měli v kapse v podstatě. No samozřejmě. Takže by na tom vydělali ty firmy advokáti, kteří by si takto přehráli pohledávky tím, že vláda řekla na oko hezky a líbivě, vy co dlužíte do 1500, nemusíte splácet, my vám ty dluhy odpustíme. Tak. Ale zároveň si stát pojistil, že těm exekutorům, kteří skoupili ty pohledávky do 1500, tak jim stát vyplatí paušální náhrady. Ano. To je předplacený biznis v podstatě. Ano, přesně tak. A teď upřímně, podívejme se, co jsou pohledávky do 1500, když jsou to pouze pokuty, nic jiného. Jestli je nějaká pohledávka v částce do 1500 korun, tak je to pokuta, nějaké malé nedoplacené pojištění nebo něco takového. A všichni víme, jak biznis s těma pohledávkama, odkupama pohledávek dopravních podniků vypadá. Všichni víme, že když je někdo vymáhá, tak je to firma, která ve většině případů sídlí někde úplně jinde. A nebo může sídlit třeba i v České republice, to jsme řešili v minulém pořadu, Bratislava Mináře a jeho firmy, které mají exkluzivitu, exkluzivní smlouvy s dopravním podnikem v rámci druhotných pohledávek, dopravním podnikem Praha třeba. Jaké úřady třeba jsou schované, to mě celkem i zajímá, exekutorské úřady v daňových rájích a zároveň schované za cizími firmami, pokud proběhly nějaké medializované informace. Já vás samozřejmě nechci vystavovat riziku s vyzrazení nějaké informace. Známe ale třeba některé úřady, které to takto dělají? Ano, my je známe. Já se přiznám, že se nevystavím riziku trestního stíhání. Jasně, jasně. My víme. A nebyly náhodou medializované, abychom měli krytí třeba nějaké takové informace? Ne, nebyly. To jsou informace, ke kterým se svým způsobem nemáte šanci dostat, protože to krytí je obrovské.
Takže tyto úřady, schované za cizími firmami z daňových rájů, by skoupením těch pohledávek získaly od státu 1 až 1,5 miliardy korun v rámci těch paušálních náhrad. Přesně tak. A ještě 500 korun z každé pohledávky jako věřitel. Jako věřitel. Máte za to, že ten návrh hnutí ANO, který chtěl pozastavit marné exekuce, takzvané pod 1500 korun, nebyl vedený touhou usnadnit takovým lidem život? Ne, jako prvořadým cílem. Nebyl. Protože v čem to pomůže toto? V čem pomůžou odpuštěné dopravní podniky? Pane Bože, buďme normální. Dopravní podniky to ustojí. Pojišťovny to ustojí. Co říkáte třeba na další iniciativu Pirátů a Jana Farského z hnutí STAN, kteří prosazují, aby se v co nejkratším termínu zkrátila doba osobního bankrotu z 5 na 3 roky? Prý nám to dokonce ukládá směrnice Evropské unie. Přesně tak, je to pouze aplikace směrnice Evropské unie. My bychom jí byli nuceni přijmout dřív nebo později stejně. Ohledně Jana Farského, vy jste mě právě říkala před vysíláním, že jste si prováděla analýzu těch různých návrhů, které putují právě na ústavně právní výbor. Jaké návrhy to jsou právě Jana Farského? Když jsem si ty návrhy prošla, tak jsem si k tomu udělala takovou malou analýzu toho. Docela mě zarazila jedna věc. Pan Farský v jednom svém pozměňovacím návrhu, který se sice netýká přímo exekučního řádu, ale týká se občanského soudního řádu, který určuje ustanovení o výkonu strážek, zemzdy a jiných příjmů. Tak udělal krásnou novelu paragrafu 299. A on tam normálně dal, že ustanovení na výkon rozhodnutí srážkami jde i z výživného. Co myslíte, že ho k tomu vedlo? Nevím, já mám pocit, že ten člověk to ani nečetl. že to prostě psal někdy, no nemám tušení. Jenom nechápu, jak chce exekuovat výživné. Dítě nezletilé, proti němu nemá být vedena exekuce. Výživné je určeno na výživu nezletilého dítěte nebo dítěte do 26 let, které se soustavně připravuje na povolání. A to ta máma přijde o to výživné, protože ona je v exekuci. A co bude dělat to dítě, když to nejsou její peníze? To je takový návrh, který jsem vůbec, ale vůbec nepochopila. Výborný návrh, a o tom jsme se nepobavili, který prošel vlastně v souvislosti s Lex Covid, je to, že se nebude exekuovat odstupné, což se doteď dělo. Propustili vás ze zaměstnání, dostal jste odstupné. Odstupné má být na to, abyste měl nějakou dobu na to najít si nové zaměstnání a mohl jste normálně fungovat. A představte si, to byla srážka, která podléhala exekuci, protože to byl jednorázový příjem. A v té novele týkající se Lex Covidu je, že ho nelze exekuovat. Což si myslím, že je úplně skvělá myšlenka, protože to je další příjem, který prostě ten člověk nutně potřebuje k zajištění nějakých svých normálních potřeb, když se stane to, že o tu práci přijde. Ano, ten přechodový čas, tak, který tak, se hledá. A to musím pochválit, to si myslím, že byl velmi, ale velmi dobrý návrh. Já si myslím, že byl Kateřiny Valachový zrovna. Osoby samostatně výdělečně činné mají nárok při splnění určitých parametrů na náhradu ušlých zisků od státu ve výši 25 000 korun. Tomu se budeme věnovat po písničce, kterou si právě teď zahrajeme. Denisa Rohanová, prezidentka České asociace povinných, je stále naším hostem na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který vám přeje dobrý poslech. Denisa Rohanová, prezidentka České asociace povinných, je stále hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, máme po písničce a jedeme dál v našem povídání. Osoby samostatně výdělečně činné mají nárok při splnění určitých parametrů na náhradu ušlých zisků od státu ve výši 25 000 korun. Pokud je ale OSVČ zatížený exekucí, může si exekutor tento kompenzační bonus 25 000 stáhnout a podnikateli tak vlastně nezůstane nic? Jak je to vlastně s těmi 25 000? Nemůže. Je to částka, která je nezabavitelná. Je neexekuovatelná. To, že to ty banky udělají a exekutorovi je pošlou, je věc druhá. Ale nesmí. Skutečně to nejde. Musí se ti lidé bránit. Já vím, že se to děje. Jo. Ale ono je to složité. Stačilo by, kdyby si ta banka podívala na to, že je to částka 25 tisíc, která má přečíslí finanční správy a musí jim být jasné, že je to neexekuovatelná částka. K
tomu se právě přidává a připojuje i finanční ředitelství, které praví, že tento kompenzační bonus exekuci nepodléhá. Došlo ale k případu právě, na který jste i možná mířila, poukázala, který byl medializovaný, ve kterém 55-letá Jana Nováková, jmenuje samozřejmě změněné, si nechala vyplatit jako OSVČ na firmní účet UniCredit Bank 25 tisíc korun a banka tyto její peníze několik dní zadržovala a odmítala je paní vyplatit. Je běžný takový postup banky i mimo třeba nouzový stav? Do jaké míry vlastně může banka rozhodovat svévolně o našich penězích, že si vůbec dovolí zadržet peníze na našem účtu a odmítnout nám je vyplatit? Víte co, a to je právě ten problém, který my tady máme. Jo? Problém je, že banka o tom nerozhoduje vůbec. Bance přijde blokace na bankovní účet do určité výše a ta banka je povinna ty peníze tam držet, nevyplatit. Mimo zákonnou částku teda, podotýkám. Mimo zákonnou částku, na kterou máte nárok jednou za celou dobu trvání exekuce. Problém je v tom, že nemáme chráněné účty. Kdybychom měli chráněné účty a bylo jasné, že na ten účet toho dlužníka chodí pouze věci, částky finanční, které jsou již nezabavitelné, které jsou již exekuované, tak by se tohle nikdy nestalo. A jak by tady měla banka postupovat v souladu se zákonem, pokud je na člověka a je jedno, jestli fyzickou nebo právnickou osobu, uvalená exekuce? Jak mají banky spolupracovat s exekutorem? Totiž takto, co udělá exekutor jako jeden z prvních úkonů? Kontaktuje banku a oznámí jí, že daný člověk, kterému banka vede účet, má exekuci v takovém a takovém rozsahu, ano, a chce mít přístup k penězům dlužníka. Ano, přesně tak. A bohužel je to většinou i ve spojení s obstavením platu a generálním inhibitoriem na veškerý jeho majetek. Jak se ale ten exekutor dozví, že dlužník si vede účet u té konkrétní banky? Existují nějaké databáze? Pozor, banky mají zákonnou povinnost poskytovat exekutorům součinnost. Já vím, ale jak se exekutor dozví, k jaké konkrétní bance má jít? Zprávu, exekutor pošle, ne, on pošle do všech bank. Aha, on pošle do všech bank. On posílá dotaz do všech. A banka mu sdělí, ne, není zde veden účet. Druhá mu sdělí, ano, je zde veden účet tohoto člověka. A on ho tím postihne. Chápu. Fajn, banka tedy odmítla paní peníze vyplatit, protože její účet byl zatížený výkonem exekuce, i když Taťána Richterová, ředitelka finanční správy, zdůraznila, že je důležité, aby lidé banku informovali o tom, že prostředky s předčíslím účtu finanční správy, tak jak jste to říkala, 10 719, nepodléhají výkonu rozhodnutí ani exekuce. Postupovala podle vás tady UniCredit Bank protizákonně, když tyto peníze odmítla vyplatit? Ono je to hrozně složité. Exekuční zákon, občanský soudní řád a všechno vám říká, že banka má zablokovat prostředky na účtu dlužníka. Ve své podstatě je dlužník ten, kdo se má bránit tomu zablokování tím, že dokládá, že prostředky jsou nezabavitelné. Že je to třeba nezabavitelná část ze mzdy, z důchodu, že se jedná o výživné na dítě. Ale ten proces je strašně zdlouhavý. Ono je strašně těžké říct, kdo v tomto případě pochybil. Podle mě pochybuje zákon, který jim jasně říká, že mají sebrat úplně všechno, co se tam objeví. UniCredit Bank právě na tu margo tvrdí, že kompenzační bonus sice nepodléhá exekuci, ale jakmile je prý připsaný na účet, tak ztrácí svůj chráněný charakter a stává se z něj pohledávka. Tak to je skoro jako taková hlava 22, mně to připadá. Takže ten kompenzační bonus patří tomu majiteli účtu, ale jakmile dojde na jeho účet, tak už mu najednou nepatří. To je Kocourkov. Je naprosto neskutečný. Naprosto neskutečný, Kocourkov. S tímhle tím souhlasím. No ale v podstatě ta banka je v tom nevině, nebo kdo je v tom teda vině, protože tady vlastně se dostáváme k tomu, že každý hází tu vinu na toho druhého. Finanční ředitelství něco tvrdí, banka něco tvrdí, finanční asociace něco tvrdí. Finanční ředitelství má pravdu v tom, že se jedná o nezabavitelný bonus. Je nezabavitelný. Otázkou je, zda nemělo finanční ředitelství informovat banky o tom jednou větou, že pokud přijdou finanční prostředky z tohoto účtu, jedná se o bonus, který je nezabavitelný. Finanční správa ale jinak než na účet ty kompenzační bonusy nevyplácí, takže si je raději nechávat posílat asi
je nám na jiný účet, ale banka po týdenní tahanici té 55-leté paní, ano, přesně tak, ty peníze vyplatila, ale vymlouvá se na to, že je banka pouhým pasivním vykonavatelem a že to, jestli má být kompenzační bonus výjimutý, rozhoduje zase a jenom exekutor. Takže neomezená moc exekutorů? Ne, nerozhoduje o tom exekutor. V tu chvíli o tom rozhoduje ve své podstatě vláda, finanční správa, která říká, že je nezabavitelný. Zaujal stát třeba nějaké stanovisko, jak by měly banky v těchto případech postupovat, jak po státu požaduje třeba Česká bankovní asociace? Nestačí jim takový výklad třeba od generálního finančního ředitelství a oni chtějí, bankovní asociace chce ještě stát, aby vykládal tento zákon, jak mají postupovat v rámci té 25-ky? Víte co, zdá se mi to úplně zbytečné. Bankovní asociace tady řeší něco, co tady za měsíc nebude. Kdyby bankovní asociace laskavě řešila celou dobu problémy chráněných účtů a nestavěla se k tomu tak, že pro ně jsou to akorát peníze a problémy a tak jsme vůbec jsme nemuseli v této situaci být. Tak možná ty miliardové zisky by byly tak, menší třeba o 1 miliardu. Ano. Těch bank a to by bylo problém. Asi mě to nezabilo. Vedle dočasných změn pravidel exekucí se chystají dlouhodobější změny, o kterých jsme se tu částečně i bavili, a jednou z těch změn je třeba čistá teritorialita. Mnozí tuto změnu bagatelizovali dlouhá léta, ale v podstatě dojde k tomu, že konkrétní exekutor si k sobě nebude moct jaksi stahovat lukrativní pohledávky z celé republiky, ale pouze z jeho regionu, je to tak? Ano, ano, čistá teritorialita je postavená na krajské bázi a pozor, čistá teritorialita, tak jak je postavená v sněmovním tisku 545, je dokonce udělaná na bázi toho, že soud generuje na základě nějakého pořadí, který exekutor v rámci toho kraje tu pohledávku dostane. Tam by generoval soud stejně jako u insolvenčních správců. Prostě padni komu padni. No, protože to je právě ta další změna, která spočívá v tom, aby byl exekutor vždy nezávisle přidělený místně příslušným soudem. Tak. Jaká je tedy současná praxe, že je nutné sáhnout k takové změně? Exekutor má možnost si vybrat sám, jaké pohledávky jsou pro něj atraktivní? Dneska se vybírá věřitel, který exekutor tu jeho pohledávku povede. Pozor, vybírá si věřitel. A všichni víme, jak to chodí. Na Polákovi, exekutorovi bývalém, se to jasně ukázalo. Vratky zpátky těm velkým věřitelům z vymožených odměn. To je ten biznis. To je ten největší problém. Takže ti věřitelé budou intuitivně si vybírat ty exekutory, kteří mají úspěšnost ve vymožených pohledávkách, například pan Vrána například. Nesnáším slovo úspěšnost, protože úspěšnost u exekutora se nedá měřit. Každá pohledávka je jiná, jestli dostanete pohledávku za člověkem, který má jednu exekuci a pohledávku za člověkem, který jich má 15, je rozdíl, jestli vymáháte 3000 korun anebo 1 000 000 korun. Jo, vůbec bych neřekla, že existují úspěšné, neúspěšné úřady. Tak vymožené, tak. Tak, myslím si, že existují pouze úřady, které jsou víc zdravé a půjdou za hranici. A to některým věřitelům vyhovuje, protože samozřejmě tím pádem se dostanou snáze a rychleji ke svým penězům. A to je to, co by mělo dneska vlastně zavedením teritoriality zaniknout. Ta závislost exekutorů a věřitelů, to vzájemné propojení. To, že oni platí zpětně za ty pohledávky těm věřitelům. Tím se vlastně úplně rozsekne ten celý systém a síť v rámci té čisté teritoriality, v rámci navázání těch exekutorů na různé, nejenom advokátní kanceláře, ale i jaksi lukrativní zakázky na ty VZP a dopravní podniky a tak, ne? Ano, přesně tak. Všichni budeme zvědaví, jestli to tedy projde nebo ne. Protože s takovou změnou by to mělo mnohem těžší, ne-li nemožné, ten exekutor pohledávky by byly exekutorům určované nezávisle místně příslušným soudem. Ano. V rámci těch zákonných změn, v rámci zákona o exekučním řádu, které míří na ústavně právní výbor, ohledně oné teritoriality, tak nespatřujete jako překážku rozpor hnutí ANO mezi Andrejem Babišem, který se vyslovil pro přijetí teritoriality jako klíčové součásti celé novely, a Jaroslavem Faltýnkem, který stojí proti jakýmkoliv snahám o přijetí teritoriality. Dva čelní představitelé hnutí ANO se rozcházejí v poměrně zásadní záležitosti kolem exekucí. Víte, Andrej Babiš vždycky vydá nějaké prohlášení
A já se mu zloube duše omlouvám, je to premiér a já chápu, že jeho poradní tým říká, že tak má činit. Vždycky vydá nějaké prohlášení, které si myslí, že se té veřejnosti bude líbit. Ta veřejnost mu na ten špek skočí a zbytek už si uřídí pan Faltýnek, abychom zjistili, že to tak vlastně vůbec není. A myslíte, že tedy pan Faltýnek má větší váhu v tom rozhodování a furčování, jakým směrem se bude ubírat zákon o exekučním řádu třeba? Ano. Než Andrej Babiš? Jsem o tom 100% přesvědčen. A myslíte, že to udělají oni tak, aby to nebylo veřejně příliš patrné, jakým způsobem se ten zákon upravil tak, aby to bylo v zájmu lobby právě třeba České exekutorské komory? No tak samozřejmě, viděli jsme ten návrh Patrika Nachera. Tak to bylo takové prvosignální, to neprošlo, tak. Ale pracují třeba oni na něčem jiném. Neprošlo. On ho sám stáhl. On sám stáhl, protože, tak. Protože zřejmě tušil, že by se mohlo spousta lidí dovtípit, co to znamená. To je třeba taková zkouška, zkoušeli ty kadýlky, jak to veřejnost pochopí. A pracují oni třeba na něčem podobném, nebo na něčem jiném? Jaké máte třeba informace do budoucna? Teď se věci mění každým dnem, to znamená ne příliš do daleké budoucnosti, ale řekněme do týdne, dvou, tří. Tak pan Nacher bude 100% chtít na ústavně právním výboru prosadit ten svůj názor, návrh, který předtím stahl. O tom jsem přesvědčená. A já si myslím, že to je asi jediný návrh, ano, který tam v tuhletu chvíli je. Je pravda, že k tisku 545 změně exekučního řádu je podáno x pozměňovacích návrhů, je jich tam 7, 8, 9, skutečně teď nevím. A pana Nachera návrh tam zatím není. Nicméně ústavně právní výbor zasedá 14. nebo 15. Takže si myslím, že se nám tam do té doby nějaké návrhy z pera pana Nachera opravdu objeví. Jaké politické strany nebo hnutí nepředložily vůbec žádný pozměňovací návrh v rámci této novely do ústavně právního výboru? Jaké strany to jsou? Podílejí se všechny strany na pozměňovacích návrzích? Ne, v žádném případě. Je tam nějaký společný návrh pozměňovací Pirátů, sociální demokracie, komunistů, ten se týká zrovna toho, aby pardon, já se moc omlouvám. V pořádku, my už dlouho mluvíme, tak se když tak napijte. No, který se právě týká toho zastavování, jo, těch marných exekucí. Ten tam je, pak je tam návrh pana Farského a pak je tam pozměňovací návrh pana Ferryho. Ten návrh Teplického Ferryho, Dominika Ferryho, ten se zakládá na čem? Ten se zakládá na tom, že chce, aby ty exekuce marné, které jsou v návrhu společném, když to tak vezmu, napříč spektrem, nějakým způsobem napříč levicovým spektrem, mohli do toho počítat Piráty v tomto případě, do té levice, kdy jde o to zastavování těch marných exekucí, tak pan Ferry nám na férovku do toho napsal, že jestliže berete výplatu a máte jich 15 těch exekucí a soumárně je jasný, že se ta druhá až 15 nikdy nevymůže, tak se to vlastně vůbec ruší, ty marní exekuce. Že prostě budou vymáhány dál. Že on v podstatě neguje ano, ten zákon. Ano, on vyloženě píše, že pokud nebyla vymáhaná povinnost ani částečně uspokojená ve výši aspoň ke krytí nákladů exekuce, z důvodu uspokojování přednostních pohledávek nebo pohledávek s dřívějším pořadím, tak pak jako máte smůlu a ty exekuce na vás zůstanou. Nebude se na vás vztahovat zastavování nevymahatelných a marných exekucí. Tak to je spravedlnost TOP 09. Ano. Bojuje za občany. Ano. A jaká strana tedy nebo hnutí chybí v rámci těch návrhů? Jsou tam všechny zastoupené v rámci těch pozměňovacích návrhů do zákona o exekučním řádu? Takže máme tam nějaký návrh. Já si myslím, že to KDU je také připodepsáno pod tím návrhem na zastavování marných exekucí, nechci vám lhát. Uh-huh. Čím jsem si 100% jistá, není tam jediný návrh ODS a není tam jediný návrh SPD. To je zajímavé, oni nejsou ani připodepsaní pod nějaký návrh. Já se obávám, že ne. A jestliže je někdo z nich připodepsán pod ten první společný návrh, takže ho stejně ani neviděl. Když se podíváte celkově na fungování SPD, tak mi ukažte
jediný smysluplný návrh, který se týkal exekucí, který předložili. Nejde. Tak to já nevím. Není? Já tomu nerozumím. To znamená, já nemohu potvrdit ani vyvrátit. Není. Stačí, když se podíváte na poslaneckou sněmovnu a budete hledat změnu exekučního řádu a budete hledat kohokoliv z poslanců SPD. Nenajdete. Tak to je tady zajímavé. To jsem celkem zaskočený. Nicméně, jak bychom mohli tento náš rozhovor zakončit v rámci vaší analýzy, protože my jsme určitě neobsáhli úplně všechno, co bychom měli okomentovat. V rámci té vaší analýzy, co vám přišlo jako zajímavé, co byste ještě chtěla dodat, doplnit k tomu, o čem jsme všem mluvili? Mě tam zarazila v tom návrhu společném, jakoby levicovém napříč, úprava paragrafu 44, ale to je dlouhodobý problém. A to je, že změnit exekutora může soud do 15 dnů ode dne, kdy bylo povinnému doručeno vyrozumění o zahájení exekuce, jestliže se rozhoduje na návrh povinného. Ale já se tam obávám jedné věci. Jde tam o co? Jde tam opět o fikci doručení? Nebo bude postupováno stejně jako u dražební vyhlášky, kde je nutné převzetí, aby vůbec bylo možno v řízení pokračovat? To jsou takové věci, které jsou právně složité, ale obávám se, že by nám do budoucna mohly způsobit problémy. Tak to se necháme překvapit, jakým způsobem se právě třeba tohle bude vyvíjet. Myslím, že to jsou hodně, řekněme, specializované věci, tak, které by potřebovaly, zasluhovaly opravdu široký komentář k tomu, abychom pochopili, o co vlastně přesně jde. A možná je tam ještě jedna strašně zajímavá věc, ano, která mě taky tak jako dostala. A to je právě to placení záloh na ty marné exekuce. Kdy věřitel, pokud by zaplatil exekutorovi zálohu, tak exekuce bude pokračovat dál. I přesto, že se nepovedlo za poslední roky z té exekuce nic vymoci. Je tam úžasná věta. Nepodali oprávněný do 15 dnů od doručení výzvy ke složení další zálohy návrh na zproštění od složení zálohy. Je povinen složit další zálohu do 15 dnů od doručení výzvy. Ježiš, to je šroubovaná věta, to je horší než Brusel. Jo, ale teď exekutor je povinen mu zaslat výzvu k zaplacení zálohy. Jednoduše řečeno, pokud nezaplatil tu zálohu sám do 15 dnů, ten věřitel. No ale v jakém časovém horizontu je exekutor povinen poslat tu výzvu? Co když ji pošle za půl roku, za rok? Tak ty řízení budou pokračovat? To znamená, že exekutorovi není daný žádný ne. časový horizont, dokdy to má přesně učinit. Přesně tak, přesně tak. A pak je tam další věc, že soud nerozhodne o nemajetnosti, nebo respektive zamítne žádost o zastavení exekuce z důvodu nemajetnosti, pokud ta žádost tam přišla po dobu 3 let od složení zálohy věřitelem k tomu exekutorovi. To je další nesmysl. Co když někdo zaplatí, věřitel zaplatí zálohu. Za půl roku se ten člověk stane úplně nemajetným. Já nevím, řeknu naprosto šílenou věc. Jo, ten člověk bude po havárii upoután na lůžko, nebude schopen vůbec ničeho. Uh-huh. Tím pádem si podá žádost o zastavení exekuce z důvodu nemajetnosti, protože tím přijde o úplně všechno. O možnost se vydělávat i do budoucna. Je to extrém. A v tom návrhu je, že ten soud to nemůže, nebo respektive, že musí tu žádost zamítnout. Jako, co to je? To jsou zajímavé věci. Já si kolikrát říkám, zdali tyto dílčí kapitoly v rámci exekucí, a nejenom exekucí, to se týká třeba i dalších odvětví, které jsou postupně odhlasovávané v rámci poslanecké sněmovny, tak zdali to ti poslanci a ti hlavně legislativci, kteří vytvářejí tyto novely na základě zadání těch svých jednotlivých poslanců a tak dále, nebo stran hnutí, tak jestli tak činí opravdu promyšleně, nebo jestli jsou to nedotažené, nepromyšlené, nedomyšlené věci? Já se přiznám, že sama nevím. Jako je spousta věcí, z kterých je evidentní, že je v tom skryt nějaký budoucí prospěch pro někoho. Uhum. Jsou věci, u kterých se to dá odanalyzovat. Ale pak jsou to zrovna takovéto věci, kde mi přijde, že ti lidé vůbec nepřemýšlí o tom, jaké životní situace můžou nastat. Mají třeba poslanci jednotlivé strany hnutí poradce, kteří se specializují přímo na exekuci, aby jim vysvětlili, to by mohlo být problém pro ty a ty skupiny, nebo bychom mohli krátit ta a ta práva u těch osob, věřitelů, nebo tak? Obávám se, že ne. Že pro ně je to tak okrajová agenda, ať se ho nosí tím, jak chtějí těm lidem pomáhat, že nic takového neexistuje. Ono asi záleží na tom, jak jednotlivý poslanec s kým třeba spolupracuje.
jak koho požádá, aby se na to podíval z nějakého hlediska a řekl k tomu třeba svůj názor, aby on si mohl říct, ten poslanec, hele, ale tady by to opravdu asi mělo být jinak. Ale je to podle mě strašně individuální, ty kluby to nemají. Tak fajn, je ještě něco, co bychom na závěr doplnili, dodali k tomu, o čem všem jsme v dnešním pořadu mluvili v rámci připravovaných pozměňovacích návrhů pro zákon o exekučním řádu, protože jak jsem na začátku nadnesl, teď padají masky v rámci nouzového stavu, protože je nutné pracovat rychle, to znamená, že poslanci odkryjí své karty mnohem rychleji a průhledněji, než kdyby to měli postupně v rámci té vařené žáby předkládat jednotlivé návrhy. A v tom standardním řízení, kvůli ve zrychleném řízení. Tak je něco, co bychom měli dodat nakonec? Je to, že nás teď už ve zrychleném řízení, co se exekucí týká, nic nečeká. Je to to, že nás čeká klasická bitva o změnu exekučního řádu druhým čtením toho pirátského a návrhu teritoriality a těch předložených pozměňovacích návrhů a jsem sama strašně zvědavá na to, jestli to nedopadne tak jako dvě minulá volební období a nespadne to zase všechno pod stůl. Tak to uvidíme, pokud třeba nespadne pod nános dalších, řekněme, událostí, které budou následovat přes léto a na podzim a tak dále. To znamená, že nikdo si toho příliš všímat nebude, na to třeba někteří poslanci budou spoléhat. Asi tak, protože vzhledem k tomu, že lhůta k projednání této novely byla 80 dní a je někdy od začátku listopadu, tak si myslím, že 80 dní nám už uplynulo hodně dávno. Každopádně příště se třeba můžeme zaměřit na skrytá spojení mezi exekutorskými úřady a pohledávkovým biznesem. To je takové docela zajímavé téma, široké téma. A nebo ohledně dražeb, ale každopádně od 1. července budeme sami zvědaví, až se skončí tato nouzová opatření, jak to bude dále postupovat a jak exekutoři se budou s tím vývojem situace vypořádávat dál. Budeme to samozřejmě vaším prostřednictvím monitorovat a informovat posluchače o dalším vývoji v rámci zákona o exekučním řádu i dalších zákonech, které s tím přímo i nepřímo souvisí. Denisa Rohanová, prezidentka České asociace povinných, byla naším hostem na Svobodném vysílači. Deniso, já vám moc děkuji, mějte se hezky. Já taky děkuju. Těším se příště. Já taky, krásný večer. Naslyšenou. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte buď na stránce Svobodného vysílače, anebo na našem YouTubeovém kanále, ke kterému se můžete připojit kliknutím na tlačítko odebírat v pravé horní části obrazovky. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů Svobodného vysílače a já se s vámi osobně těším příště opět naslyšenou. Hezký večer. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.